Vancouveru. A já mám tohle město tak rád. To je jeden z nejhezčích měst ze světa. A já jsem v oblasti tady Gastown. A já vám dneska v tímhle videu ukážu všechny takové ty hezké místa z Vancouveru, abyste to poznali a taky viděli, jak je to překrásné. Poté já vám to všechno ukážu. Vancouver je to překrásné město, které leží na Tichém oceánu a je to největší město Britská Kolumbia. Já miluju Vancouver, protože tady jsem měl nejhezčí čas mýho života. Tady taky jsem studoval inženýra a já jsem potom pracoval jako inženýr a programoval jsem družice, aby brala fotky zeměkoule. Podívejte se, tenhle most se jmenuje Burrard Bridge a já jsem hned tady vpravo z tohohle mostu jsem tam bydlel. Je to krásná oblast, která se jmenuje Kitsilano. Vancouver nabízí strašně možností, jak leží na ten oceán, tak tam jsem se naučil plachtit, taky jsem se naučil potápění, nebo co bylo absolutně úžasné, si vzít po práci kajak a jít na moře a tam jsem si úplně oddychnul. Jak Vancouver leží taky u hor, tak tam je absolutně překrásná příroda a v létě můžete dělat turistiku a v zimě můžete lyžovat. A to lyžování je absolutně překrásný s výhledem na moře. Z letiště mě vyzvedla moje sestra a mě vzala rovnou do centra. Asi u ní omezená rychlost neplatila. A po tady levý straně je Rogers Arena, což je domov pro Canucks, to je náš hokejový tým. První den jsem rozhodl jít na Jericho Beach. To je pláž Jericho, která je velice blízko univerzity UBC a tam já to mám strašně rád, protože tam je překrásná pláž, krásný výhled na Vancouver a tam taky jsem se naučil plachtit na ty nejmenší plachetnice. Hej, tady je Isabel. Salut Isabel, comment vas-tu? A od Jericho jsem šel pěšky směr Vancouver a přišel jsem na oblast, která se jmenuje Kitsilano a Kitsilano má taky pláž a je o moc blížší výhled na Vancouver. A tady, když si vzpomínám, vždycky po práci jsem si přišel sednout u té vody a jsem poslouchal oceán, co mi říkal. Nevím přesně, co mi to říkalo, ale bylo to překrásný čas. Druhý den jsem se vypravil do Granville Island, což je Granville ostrůvek, to je malinký ostrov velice blízko centrum Vancouveru a na ten ostrůvek jsou velice zajímavé věci. První věc je ohromný trh, kde tam nabízejí čerstvé jídlo od ovoce, zelenina, nebo tam je pečivo, ryby, masa, těstoviny, absolutně všechno, co vás napadne k jídlu, tak to tam najdete. A co taky je hezký na ten Granville Island, že tam taky nabízejí úžasné jídlo a zrovna tady nabízejí velice domácí takové polívky a ten den nabízeli super bombastické polívky a já jsem si dal polívku z uzeného lososa. Ta chutnala opravdu tak dobře, že já určitě ten recept udělám, protože to opravdu je velice dobrý. A podívejte se, tohle byl můj moučník a to chutnalo tak dobře. A co je taky hezký na Granville Island, že si můžete sednout venku na molo a tam máte krásný výhled na jachty a na centrum Vancouver. A jak se začalo setmívat, tak já zase miluju Vancouver v noci, protože je to krásně romantický město. A já jsem chodil hlavně po Vancouveru takhle večer, protože opravdu je to absolutně překrásný. A co taky Vancouver má, je velice hezký noční život. Tam můžete jít si zatancovat, nebo taky můžete se jít setkat s kamarádama. Tady jsem se setkal s John. A taky jsem se setkal s moje dobrý kamarádi Desmond a Tina.
třetí den jsme se vypravili do Grouse Mountain a Grouse Mountain je to hora, která je nejbližší k Vancouveru. Autem z centrum je to 10 minut. A tam, když přijdete, zaparkujete dole auto a můžete vzít gondolu až nahoru, která je 900 metrů nad mořem. Nebo taky můžete jít turistikou a je to přibližně hodina, hodina a půl nahoru, abyste se dostali. Je to hodně náročný a když uvidíte párkrát nějaký medvěd, tak buďte si jistí, že to zvládnete i za 50 minut. Čtvrtý den jsme se vypravili do Stanley Park a Stanley Park je to velikánský park hned blízko centrum Vancouveru a je ze třech stran je voda a co je na tom hezkýho, že můžete si tam krásně odpočinout. Můžete dělat kolem toho poloostrovu jogging anebo můžete se podívat na indiánský totemy. Já mám děsnej hlad, co je vůbec k obědu? Tak jsme si tady dali úžasný hamburger, který je 3 cm tlustý maso a s hranolkama a Coca-Cola a chutnalo tak bombasticky. A nesmíme minout Robson Street, to je ulice, která je v centru Vancouveru a to je ulice plná životu. Tam je tolik lidí, tam je opravdu velká akce. A já vždycky jsem měl rád si sednout do Starbucks, tam u okna, dát si cappuccino a jenom se dívat na energie z těch lidí. Taky ten ulice je plná shopping, tam je strašně obchodů a taky jsou takový speciality. A tam mě poslali moje děti do obchod, který neprodával jenom jelly beans a tam jsem jim musel koupit jelly beans, ale který mají strašně hnusnou chuť. Pak jsme vzali Skytrain, což je takový metro, který jezdí nad zemí a jsme jeli do shopping center, který se jmenuje Metrotown. To je ohromný shopping center a tam první věc, co jsem si dal, je sushi. Tam nabízejí úžasný sortiment sushi. Já jsem si dal bento box a bento box je taková krabice, kde tam máte sushi a tempura a salát a všechno dohromady a chutná to velice bombasticky. A pak jsem si dal jako desert jablko, který je obalený s teplou čokoládou. To chutnalo tak dobře.